dneska si vytvoříme skin tady v Robloxu. Takže vezmeme si tady ty kraťasy. Takže tyhle ty stylový kraťasy jsou dobrý a asi bychom si mohli vzít tady to stylový tričko. Takže vezmeme si ho, selectneme si ho. A dáme si na něj tohleto. Je to nějaký pruhy. Tak já myslím, že to je docela dobrý, takže jdeme se teďka podívat dál. Takže vezmeme si tady teďka nějaký vlasy. Možná nějaký obličej, možná si dáme tenhle obličej. Dobře, necháme si tenhle ten obličej. Dáme si tenhle. Možná nějaký tady ten defaultní. Asi si necháme tady ten defaultní. Takže vezmeme si tady ty vlasy. Víte co, necháme si teda tady ty vlasy. Dáme si tady tu pleťovou barvu. Necháme si tady to tělo. Dáme si takhle tady tu ruku. A tady tu ruku. Tak, to je lepší. Tady tu nohu. A taky si dáme ještě tady tu nohu. Takže já si myslím, že máme skin hotový a můžete mi ho ohodnotit 1 z 10. A já se s vámi vidím příště, zatím čau.